lidičky, jdeme poryt Tower Defense. Jdeme na to. A jsme ve hře. No dobré, lidi, dneska vám chci ukázat, jak dobře umím hrát. Já doufám, že se vám video bude líbit. Samozřejmě nezapomeňte zanechat like a odběr, abyste mohli natáčet další videa a abych věděl, že se vám to fakt hodně bude líbit. Počkej. Něco říká za to chobotnička. Chobotničko, co pak říkáš? No, dejte odběr. Rychle, ať máme konečně. 10. Počkat, kolik máme vlastně odběratelů? No asi 6. Ať máme 10 odběratelů. Děkujem. Tak, nějaké farmičky. Bylo hodně zajímavé zatím. Kdyby vás to zajímalo, tak jsme challenge, že to budeme jako tak různě namlouvat a bude to takové jako trošku zajímavější a lepší videjko, takže se na to těšte. Někdo zase tady skipuje, skipper. Farmičky, farmíme. Farming simulátor roku normálně. Tam jsme zase zašel. Farming simulátor. Je na tomhle videu, bude aspoň 20 miliard lajků, natočíme video z farming simulátoru. 20 miliard, to je trošku moc. Tak co tu už střílí, tak to je normálně pořádnej. Oni mají engineera. Cože? Kamžík, on je extra silnej. Tak to jsem nevěděl. Engineer je totálně dobrý. Je to farming, prostě. Boom. Upgradeujeme, jdeme o 106. Ne, lidi. Lidi, oni nás porazí za chvíli. Tak ne, prosím. Ne. Si děláš na srandu. Tak se blbí ty vytupci. No možná by teď chtěl nějakou normální hru, nějakou lepší. Ne. No, takže lidi, musím si prdnout. Ne, to ne. Co? Prdnout? Ne, nenatečíte mě lidi, musíme rychle, aby jsme mohli jít do hry zase. Trošku oddálíme, ale vidíte, bordel. Lidi už děláme level 117, protože jsou tu tacoví nubáčci. To nikdo prostě nechápe už dneska. Nezapomeňte na odběr. Lidi, nekoukejte do mého mobilu, to je přísně tajné. Co máš?